Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané z4 a pouštíme se do druhého cvičení. Jaké je zde zadání? Přečti a napiš. Číst. Budeme tenhle, ten dlouhý článek. To je potřeba připravit. Takže si to uděláme tímto způsobem. Nebojte, nic nám utíkat nebude. Budeme číst společně. Na začátku každé věty se pořádně nadechněte, utečky, výdech, abychom klesli hlasem. Jdeme na to. Nádech. Máme tu zimu. Další věta. Větší nádech. Pepa. Má čepici, šálu a rukavice. Nádech. Nazuje si i boty. Pozor, předložka s obrázkem za autem. Přečteme to dohromady. A pořádný nádech. Táta má za autem malý vozík. Pozor, předložka s obrázkem dohromady. Ve vozíku, ano. Ve vozíku je seno. A tady pozor. Předložka se slovem za pole a pořádný nádech. Ať to vydržíme. Táta poveze seno za pole. A zase předložka se slovem u lesa. Nádech. Tam je u lesa krmelec. Pozor, předložka s obrázkem v bedínce. Pepa má v bedínce sůl a kaštany. A zase předložka s obrázkem u krmelce. Ty vysype ukrmelce. Máma jim zamává. Výborně. Takže společně jsme přečetli celý text. Nyní je řada na vás, abyste si přerušili video a text znovu přečetli, a přitom. Doplnili jednu větu, druhou větu a tady pod obrázky. Doplnili odpovídající slova. Věřím vám, držím vám palce, přerušte video a za chvíli se zase vrátíte a řešení si porovnáme. Tak, puste se do práce. Výborně, tak jdeme na kontrolu. Celé si to zvětšíme pěkně, aby se nám to dobře četlo. Projdeme si článek, na co si dáme pozor. Tak především na ty předložky. Za autem, ve vozíku, tak to je v první části a v té spodní, za pole, u lesa v bedínce u krmelce. Tak a ještě nadechovat se na začátku věty a utečky klesnout hlasem výdechem. Tak jdeme na to. Máme tu zimu. Pepa má čepici, šálu a rukavice. Nazuje si i boty. Táta má za autem malý vozík. Ve vozíku je seno a je zde první nedokončená věta. Máme tu. Vy jste si určitě vzali pravítko. Tu větu jste barevně potrhli. Takže jo. Mhm. A hledali jste větu, která vám pomůže. Byla to ta první věta. Máme tu a chybějí nám slovo zimu. Máme tu zimu. Zimu. Z, I, M, U. A na konci věty tečka. Sice je tady, ale my ji dáme sem hned za větu, aby byla dobře vidět. Tak, fajn. Pravítko ještě budeme potřebovat. Tak ho dáme sem. A... Čteme dál. Táta poveze seno za pole. Tam je úlesa lesa krmelec. Pepa má v bedince sůl a kaštany. Ty vysype u krmelce. Máma jim zamává. Tak a máme zde druhou nedokončenou větu, takže jiná pastelka. A nedokončená věta zní: Máma jim, Pomáhá nám tentokrát zase ta úplně poslední věta má jim zamává. Takže nám chybí slovo zamává. Zamává. Z a m. -a. Z -a -m -a. konci věty. Výborně. No a nyní ještě ty obrázky. Zde je chlapec, který má čepici, šálu, rukavice leží tady, protože no, to by se mu špatně obouvalo. Takže obuje si boty, tady má a kdo to je? To je Pepa. Pepa. P, E, P, A. Tak jdeme dál. Tady vidíme pána, který dává do krmelce Seno. No a to Seno si tam přivezl na vozíku za autem, a to je táta. Ano tam táta poveze seno za pole, tam je u lesa krmelec, takže ten les tady je. Takže táta, táta, t, a, t, a, táta. A ještě vidím osobu, paní, která mává, ano a tady se píše máma jim zamává, takže tady je máma. M a m a. Tak zvládli jsme všechna cvičení, takže já to zase zmenším, abychom se mohli podívat na řešení. Tak řešeníčko, řešení. Máme tu zimu, máma jim zamává, Pepa, táta, máma. Výborně, no a... Ještě slibovaná další interaktivní cvičení, takže si prověřím. Zdá, si pamatujete, co je v článku. Všechny otázky nebo věty se vztahují k tomuto článku. Tak pozor. Přečtěte si. Je to pravda nebo ne? Není. Žádná pája. O Pepovi to je. Takže Pepa. Počkáme. Je to pravda? Ano, tatínek opravdu má za autem malý vozík. Tak je to tam napsáno. Jo, je to tak? Ano. Ten krmelec je u lesa. palce. Táta poveze seno za pole, takže takhle přesně to tam je, takže to byla pravda. A tohle pravda není. Článek má první větu a tam je napsáno, máme tu zimu, žádné léto. Takže, všechno, pravda, až na ty, ta jablka. Tam jsou kaštany, Pepa má v bedínce sůl a kaštany. Tak, zvládli jste první část. A teďka ještě bedlivě poslouchejte. Máme tu zimu. Palce byly hodně rychle nahoře. Ano, máme tu zimu. Článek je o zimě. Pepa má plavky. Takže Pepa možná plavky má, ale ne v tomhle článku. Je to zimní článek, takže žádné plavky. Pepa má rukavice. Ano, Pepa rukavice má. V autě je seno. Pozor. No, tam kolega říkal v autě. Ne, v autě ho nemá. Tatínek má seno na malém vozíku za autem. No a zvládli jste i druhou část těchto otázek. Takže fajn, celý článek přečtený, perfektně si pamatujete, co je v něm napsáno, takže nyní, nyní se někomu opravdu pochlubte, jak to zvládáte.